dneska zkusím offsetový háček s čeburaškou. Dal jsem přírodní hnědou barvu, zase se třepe nádherně. Tak jdem na to, no a ten offsetový háček jsem tam dal proto, že jsem minule tady během 2 hodin utrhl 4x nástrahu a nebavilo mě to pořád převazovat. Tak to vyzkoušíme, jestli to dneska bude lepší. Teda, to byl krásný buchanec. Přesně na té hraně. Tak přece. Setový háček. Začíná sněžit. Tomu říkám rybařina. Je vidět, že ten offsetový háček je super, protože nezavadí nástrahu tak často. Zapíchnutí offsetového háčku do nástrahy je jednoduché. Přiložím si offsetový háček na nástraze tak, aby mi očko vycházelo z přední části nástrahy. Podle toho vím, jak hluboko mám zapíchnout špičku háčku, než s ní vyjedu bříškem ven, provleču, otočím offsetový háček, si přiložím ze strany k rybě, abych věděl místo, odkud mi bude vycházet špička offsetového háčku ze hřbetu, to si poznačím. Tu umělohmotnou rybičku ohnu a přesně v místě propichnu tak, aby mi špička vyjela pokud možno v té rýze. V té rýze proto, protože je v ní pěkně schovaná a není vidět. Přidám zátěž. A rybička je nachystána pro chytání. Protože je špička offsetového háčku schovaná v hřbetu, přitom tělo je úplně volné a ocásek taky dobře pracuje, po útoku dravce dochází k stlačení nástrahy dolů a ta špička vyjíždí. Takže sám z vlastní zkušenosti můžu říci, že při používání offsetových háčků míra úspěšnosti zaseknutí není tak častá jako při používání klasické jigovky, kdy háček vyčnívá ven z těla. Je to velkou otázkou a rozhodnete se sami, jestli budete používat klasickou jigovku nebo offsetový háček. Jestliže chytáte v prostředí, kde je velké množství váze, kamenité dno a trhání nástrah je poměrně velkou ztrátou, já volím offsetový háček, abych zvýšil míru úspěšnosti zaseknutí
Snažím se, aby mi nástraha propadala vodním sloupcem o něco pomaleji, takže relativně dávám trošku nižší zátěž oproti klasickým jigovkám. No a tam, kde víte, že jedno písčité, bahnité, tam, kde nejsou velké kameny, rád používám klasickou jigovku. Úspěšnost zaseknutí je dle mých zkušeností mnohem větší. Můžete aplikovat offsetové háčky i na gumy, které v horní části nemají rýhu, kam se ten offsetový háček schová. Lze to vyřešit jednoduchým způsobem. Špičku offsetového háčku zapíchnu jemně do samotné gumy, takže drží a nedochází potom k zavadění, když taháte gumu třeba travami. Sandát štíká tu gumu zmačknou, ten háček vyjede a dojde opět k záseku. Trháte a musíte pořád spojovat návazec s pletenou šňůrou, obzvláště v počasí, které není příjemné, když mrzne, když sněží, když prší. Můžete si udělat, připravit několik fluorokarbonových návazců předem. Já si je dávám potom takhle na toto kolečko. Připevnil jsem si to těmito sponkami. Ano, to jsou sponky, které jsem si normálně kombinačkami rozsekl a udělal jsem si takové malinké svorky a těmi svorkami si ten fluorokarbonový návazec přichytnu a namotám. Tady mám teď tři. Šetří mi to spoustu času.